povel a všechno se dává do pohybu. Začíná dělostřelecká a letecká příprava. Před útočícími vojsky je vodní překážka. Vojska plní složité úkoly. Na vodním toku se dokonale prověří vynikající vlastnosti soudobé bojové techniky i mistrovství vojáků, kteří ji mají v rukou. Tanky překonávají řeku po jejím dnu. Bojová technika se převáží i na pontonových soulodích. Vojáci přesně plní rozkazy velitelů. Rozvíjí se boj v hloubce obrany. Situace. Severní se snaží zadržet postup jižních. Zasazují zálohy a přecházejí v protiútok. K zaminování terénu se využívají vrtulníky. Severní usilovně brání zaujatá postavení. Každý metr získaný útočící stranou jižních je výsledkem tvrdé práce. Hlavní úder v tomto úseku protivníkovy obrany vedou vojáci slavné Samaro-Uljanovské železné divize. V letech občanské války osvobodila tato divize rodné město Vladimíra Iljiče Lenina, Simbirsk. Za bojovou činnost v letech Velké vlastenecké války byla divize vyznamenána řády Suvorova a Bohdana Chmelnického. Vrtulníky letící nízko nad zemí využívají vlastností terénu a směřují do týlu severní. Cvičný boj se rozvinul v celém prostoru.
V bojové činnosti se spojuje úsilí vojáků všech druhů zbraní, jejich mistrovství, znalosti a socialistické přesvědčení. Je to vypětí všech jejich fyzických i duševních sil. Cvičení končí. Zasloužený odpočinek. Vojáci jsou unavení, ale hrdí na to, že se ctí splnili tak náročný úkol. Celá vojenská služba, ale cvičení zvlášť, je školou mistrovství a odvahy. Školou, na kterou nelze zapomenout. Polní kuchyně je teď nejvítanější technikou. Po takové dřině chutná dvojnásob. V paměti vojáků zůstanou nejen splněné úkoly cvičení, celý jeho průběh, ale i nezapomenutelná setkání s obyvateli vesnic a měst, jimiž projížděli, vůně květin, srdečné besedy. Vojáci odjíždějí domů do svých posádek. Ne, aby po úspěšném cvičení odpočívali, ale aby dál zabezpečovali neustálou bojovou pohotovost. Tu dobu možná zase u jiných útvarů a svazků bude vyhlášen bojový poplach a vojska vyjedou na cvičení.